A jo, Vasinek here a vítám vás, dámy a pánové, u Redditu Middle Infuriating. OK? Bez žádných dalších keců, mé jméno je Vasinek, tady máme Reddit a budeme se dívat na různé Reddity. OK? Jdeme na to. Zapomněl jsem na rýži, tak to je... Homos. Tomu nerozumím. Jasně. Má snídaně šla velice dobře, dokud... No jo. Tak to je normálka, jen jsem to otevřel. To je normálka u těchhle malinkatých chipsíků. To je úplná normálka. Relaxuj a dej si nějaký čaj. Tak ukaž. Proč se nechceš načíst? Tak tohle to musel udělat na schvál, to mi neříkej, kámo, že prostě... To je tak nasíratelný. Police officer, I want to know their names. But obviously you're not a police officer, so therefore you're in She didn't say that. What? Moje chyba pro expecting něco víc from McDonald Cafe, tak to je bullshit. Tohle to ti nemůžou dát přece v McDonaldu v kavárně. To je strašný bullshit, kámo. Tohle to ti nemůžou dát přece v kavárně. WTF, co je na tom špatně? Je jako takhle, že na tom měla být čokoláda. Jo, tak tohle to znám, didn't even know this could break. Jasně. Ani jsem nevěděl, že tohle se dá rozbít, kámo. Tohle až moc dobře znám, s tady tímhle s tím mě nemůžete dostat. Kámo, to je prostě... Normálka. Normálka, prostě. Chceš si něco ustřihnout, tvoje? A máš popichy. Musíš koupit nový nůžky. Prostě popichy. Karen. Tady je všechno z Karen.
Aha. No, to je tak. Missing. Chybí mi 25% of mojeho strawberry chleba. Udělej si z toho chleba ve váju a budeš v pohodě, kámo. Tryfofobia warning. Bacha, nekoukejte se na to ti, kteří máte tryfofobii. Co to je, kámo? To ti vylézají červy, nebo... Ani se nemůžu v klidu najíst. Pro 1 sekundu. Nedosáhnu na tu nálepku, aby jsem ji dal pryč. Jo. To je tak, když tu nálepku nalepí předtím, než to smontuješ a potom už ji nesloupneš. Cože? Pardon, že vám to nepřekládám. Moje nová Škoda Rare Lights jsou naplněné mrtvými brouky, nebo co je insekt? No jasně, mrtví brouci. Your name is James Bond and you have encounters with the police, it's a good idea to have your ID with you. So he's flashing light on my face, and he goes, You. And I'm like, yes, sir. He's like, What's your name? "Tell me your name." When he got Jasně, když tě pokouše pes. Tohle se stane MacBooku, když se ho snažíš utřít, to je pihovina, ne. Jdeme dál. Aha. Že ta... nedali kredit. What the fuck, tam není skoro žádný maso. Je tam jenom bílé. Aha, ne, počkat, on myslí tu rýhu. Tak to je v pohodě. Here comes Karen. You have to understand, I'm a German. I learn English. You're
Jo, jasně, když máš nový mobil, tak se ti tam hnedka nainstalujou nějaké nové aplikace, které ti furt posílají notifikaci. To mě taky dokáže naštvat. Za prvý, nechápu, jak tohle stojíš. Za druhý, jak ti nevyjde sejra na 4? Tak tohle to nechápu, jak se může stát. Prvé to zaplavilo a potom to zmrzlo. Tak to by mě totálně nasralo. Ty vole. No. A to se stalo v Detroitu. Ok, dámy a páni. Doufám, že se vám tady tohleto videjko líbilo. Pokud ano a naštvalo vás to, nezapomeňte dát like, odběr a nějaký pěkný komentář. Já se s vámi loučím a čau.